takže by lidi hlasují tam další videa, tentokrát je další video na Respawn Abyss 3. Tentokrát teda zase budeme hrát, tentokrát se asi změníme klasu, takže tu si dáme. Mohli bychom se dát to. Já to dám takto. Si dám tohle. Nevím, jako, jestli to je Daniel. Snad jo. No, je to takový divný brankář a my jdeme teda hrát. Multiplayers. Takže počkáme. Tak. Vidíte, jsem level 8, budu za chvíli 9. Mám hodně peněz. Protože ten prý jsem si zase vydělával samozřejmě a úplně stejně jsem si zase vydělal Free for All. Tak počkáme. Tak. No. Jej, desítka. Třeba by se mohl být nový level, kdyby jsem udělal ten. Teda na to jsem z toho hodně naučil, hodně dobře jsem z toho naučil, takže teď už bych to měl umět. No, tak to nejde, že jo. Ježiš, on má tyhle raketomet jako ještě z dálky, jo. Protože to moje, ta brokovnice nemůže být na dálku, když jste blízko, tak střelí každý, ale když jsi prostě daleko, tak nestřelí nikoho. Ani já nevím. Ani strom netrefil. Mám zase. Tak pojď se zadu na tom backtap. Oh, sorry. Jsem třetí. Mohl bych sem být tak druhý. Zahrajem si chvíli s touto bouchačku a já už nemám. No. Tak kde seš? Ježiš, ty seš tak hrozná. Jsem druhej. No. Tvoj, on tady furt střílí. To je fakt prostě ten. Kde je? Nech mě. Yes, no. Tak jestli mám teda ty nějaký ty. Tady to není ono. Toto je. Ježiš, kde to je? Výpom, taky ne. To je. Kačo, ty ne? Zase opět. Tak máme ho. I to hry. No, tak až po respawnu. Já říkám, že to je pro konce, prostě ne. Ne. O, tak to je trestňák. Double kill. Já jsme double kill. O, to se u mě moc nestává. Máme další ty, tak. Tak jde to se mít se zajímat. Je. Jsem to naučil už ovládat. Po 25 letech. Je.
zbraním 3000 získal z eventu. Já mohl jste vidět, že jsem táčel s CSGO. Tak já jsem druhý. Chci vyhrát. What? Yes, jsem druhý. Šajzet. Jo, a jsem level 9. Dobře. Yes, jsem dvojka. Konečně nový level. Běč. Tyjo, tak to jsem pěkně dobrý teda. Jsem si viděl na toto. Tak, vypám. A to tady. Dělám. Musím to... Ne, nalív. Tak. Ono to stojí hodně. Ach jo. Tě to stojí hodně fakt. Známe tady to. Tak a počkáme, kolik natáčím. Tak, tohle bude trochu dlouhější video, no, tak tři kola si dáme, takže tohle je druhý, takže ještě jedno teda. Že jsem ocas. Dobře, já jsem borec. A rychle jdem teda na pysle. Tak počkáme. Tak, no, ne, já si dám něco jiné. Si dám tu mají kanusy. Jo, mám teda jinou verzi, jsem si stáhnul z netu, protože tam ta... What the fuck? O, tam ta verze nebyla. Tam ta verze byla... O, jakoby byla dobrá, ale já když jsem si stáhnu, tak by nešla. Prostě pustil jsem hru a vykoplo mě to. Takže jsem si tuhle stáhnu, tuhle verzi starou z netu. To je taková stará verze. Tak. Je to verze 3.3.0. A dneska je verze 3.4.0 nebo 3.5. Jo, chci říct, ale tohle dává pěkný damage. O, vidíte. Je, ale co to dělá? Jo, tf, jsme zabili. Zabili oba dva. Jsme borci, co? Zabili. No teda on mě jenom. What? Tak já zmiňu, co to je tohle?